Patrik Vilík, pokud nejde u nohy. Vildo, kdo jsi? Vilík, pokud nejde u nohy a má volno, tak u něho dobré to, že on se vlastně nevzdaluje daleko od toho psa svého nebo od majitele. A přitom, když se majitel zastaví, tak kde zrovna Vilík je? No se Vilda! Kde zrovna Vilík je, tak tam si lehne a čeká, až zase páneček ho, než páneček se rozejde. No se Vilík! Auto jede, pojď. No se! Dobře. Vilík, volno, víš? To je to lehnutí, že on vždycky lehne, kde právě je. A pak se vlastně hnedka přizpůsobí, jak se rozejdu, tak se rozejde taky, ale má prostě ten pes hodně svojich předností a výhod. Přitom to není žádná bačkora. Odvážný pes. Pěkný, silný pes. Můžeš klidně ještě dalších 10 roků.